Čau lidi, abyste věděli, tam ty druhý rukavice nebyl jediný unboxing dnešního dne. Mám tady ještě jedny nepromokavý návleky, který považuji za ultra užitečnou věc. A zase na to mám tady Míšu. Zdravím tě, Míšo, a pomož mi je vyndat. To bylo jednoduchý, jenom z pytlíku. Je to značka Acerbis, je to italská firma. Opět povím, že je to už od roku 1973, nejsou to žádní začátečníci. To vím, Franco Acerbis, nebo jak se jmenuje, Ital, který dělá motocrossové věci hlavně, viď? Super. Předal se i do toho moto, nejenom na cross a... Jasný, cestovní věci a tak. Takže pokud máte pocit, že vám nestačí jenom nepromokavá rukavice a chtěli byste si to pojistit, takže jenom... Vždycky zkoušíme, pokud si to kupujete, vždycky si to vyzkoušejte přes rukavici, nikdy ne bez. Aby no to se jasný, vám to dobře nandavalo, abyste zjistili, že to potom nemáte až tak natěsno, že to nesundáte z té rukavice. A takovýhleho krabíka můžete mít. Haha, jste vecí prsták, pomoc! Hele, díky moc, taky k tomu můžu říct, vyzkouším ve špindlu, jestli fakt nepromokají, na lyžích nejdřív a v létě na motorce. Mějte se krásně, přeju vám hezký den, odebírejte tenhle kanál, sledujte Facebook, mrkněte i na kanál Miluju auta a Miluju lyže, ty jsem založil nedávno a na jaře se těšte na speciál se značkou Rusty Pistons, to jsme tady vymýšleli, že uděláme nějaký něco podrobnějšího v té značce, ale to se vůbec netýká nepromokavých rukavic, to se týká fashion bikerských pecek. Mějte se, čau! A ti děkuju, měj se, ahoj. Čau.